Nazdar paření, vítejte u dalšího videa v kanále Udose. A tentokrát je to taková hříčka, logická, jak je uvedeno na Steamu, dobrodružná adventura logická 3D vtipná. Myslím, že to všechno tři, všechny tyhle ty věci, ne tři, ale jejich pět asi, že je splňuje. A já jsem teda si to pořídil teďka ve slevě na Steamu, vyjde to asi na 33 korun na naše, a myslím si, že to je jaková na odreagování rychlovka fajn. Fakt fajn hra. A já tedy, kdo sleduje můj kanál, tak sleduje hlavně asi teďka Satisfactory. A tam postup jde pomalu, tak jsem si právě říkal něco, abych sem hodil, podívám se. A právě ve Steamu teďka slevy narazil jsem na tohle. A o co tu jde? Můžete to hrát teda, já jsem si zkusil zahrát ten level, který vám potom teda znovu ukážu. Můžete hrát jakoby příběh, potom jsou tady taková skákačka, kterou si taky ukážeme, a puzzle room. To je jasné, tam se skládají nějaký, tam se dělají nějaký puzzle a to uvidíme. Takže zkusíme nejdřív Outrun. Jestli znáte někdo, si pamatujete hru, ne jak se to jmenovalo, byla taková žába, skákala přes silnici, tak tady je to vlastně to samé, akorát, že hrajete s robotem. Můžete dopředu, do stran a zpět, jo, a musíte přeskákat vozovku, tak aby vás nepřijelo nějaký auto. Bum. A špatně jsem skočil. Ne, to bylo schválně. To bylo schválně. Chtěl jsem prostě ukázat jenom opravdu krátký úsek. Takže o tomhle je Outrun. A pak je tu ten Puzzle Room. A tady teda si můžete vybrat, co konkrétně chcete hrát. Možností je tu víc. Level 2 uzavřený a tohle jsem tady nic nehrál, ale skládáte různý logický hádanky, které řešíte. Tak a potom teda je tu samotný Play Story a tam hrajete teda příběh, na který se teda podíváme, a já si zkusím dát znovu ten první level, kde je teda vlastně takový tutoriál. A který už jsem teda dohrál, druhý jsem zatím neodvíral. Ale na to vysvětlení si myslím, že tohle je úplně ideální, takže teď co pustíme, myslím, že se odehraje i nějaký intro. Tak, unesli nám kámoše a tím to všechno začíná. A takže tady tutoriál. Odevřeme kufřík. Hned máme první nástroj. Tak. Potom, že můžu otáčet teda mapou. Jo, tady se mi vybíjela baterie, takže budete hnan časem, vlastně musíte si dobíjet baterie, jinak když to nestihnete, zřejmě skončíte. A tři baterie se tu někde nachází, tady mám druhou. Pravým tlačítkem si vždycky odskočím a myslím, že tady je třetí, a nejsem si pejstej. Je to třetí. Tak, ty jsem téměř plně dobit. A můžu pokračovat dál. Potřebuji otevřít tyhle dveře. Tady mám klíč. A pak mám teda tu páku. Páka to všem patří. Sem. A musím ji otočit. Tak. Teď nemám klíč, takže musím zpět na druhou stranu a tady
tenhle klíč, nebo tenhle čip. Projdu bludištěm. Získám klíč, odskočím, otočím, kliknu na zámek. Otočím klíče. Tak. Hotovo. Splněno. Můžu jít na další level. Takže další level, poskakujeme, tady je mapa, která teda ukazuje, kam všude se dostaneme. No, já ve videu nebudu hrát víc, kdyby se chtěl někdo zahrát, tak si to určitě zahraje sám. A myslím, že na ty základní levely nebude potřeba ani žádný návod, jak je projít. Pokud bych se dostal tady ve hře někam dál. Tak samozřejmě element. Můžu udělat i nějaký další video, kdyby třeba někdo hru hrál a někde uvíz, někde zakysnul, klidně napište. Pokud se hře budu nějak věnovat, tak už občas si určitě zahraju, protože to je na vyplnění třeba chvilky, když na něco člověk čeká, určitě fajn, navíc když mám dva monitory, tak můžu na jedné hrát Satisfactory a když se něco vyrábí, můžu si vedle na monitoru hrát tohle a vyplňovat jim čas, když čekám na výrobu. Takže jen tak pro ukázku, co se dá sehnat momentálně na Steamu ve slevě za 33 korun. A myslím si, že to je paráda a že to je na takový odpočinkový vyblbnutí úplně fajn. Mějte se krásně.